Láďo, gratulace k vítězný brance. A asi to nemohlo přijít lepším způsobem, než zrovna na Spartě, kde si začínal sezonu. Samozřejmě jsme rádi, že jsme vyhráli, že jsme prodloužili naší dvouzápasovou šňůru výhernou a budeme se snažit dál pokračovat. Samozřejmě mě to potěšilo, ale bylo by to v podstatě jedno, jakým by to padlo v zápase. A čím to je, že existuje Kladno 2021 a Kladno 2022, jak říkali experti České televize, kde se stala ta změna, že ten tým najednou začal sbírat body a dokáže ty zápasy dotáhnout do vítězního konce? Tak ono je to hlavně v tom, jak se bavíme stále o tom, jak vstoupíme do zápasu, aby jsme nehonili potom výsledek poslední třetinu, jak to bylo zvykem. Vlastně teďka jako jde vidět, že máme ty vstupy lepší, hrajeme vyrovnanější hokej, takže doufám, že v tom budeme pokračovat. Je tam vidět i taky hodně tlak do brány, zrovna u toho tvýho gólu, to bylo docela klíčový. Jak by si popsal tu situaci, tam byla trošku skrumáž před tou bránou. Já tak tam myslím, Tonda střílel, trefil snad Berryho do nohy, ono se to ke mně jenom odrazilo, takže jsem to tam zametal. Proběhla tady před zápasem nějaká speciální hecovačka s bývalýma spoluhráčema a nešel si náhodou do špatný šatny před zápasem? To jsem nešel a nic jako neprobíhalo před zápasem, jsem tam něco u mantinelu, pamatuju se sobem, že jsem mu tam něco, že on mě pěkně přečet, vzal mi to, jak jsem mu tam něco říkal, ale nic extra. Vládě, teď máte po dlouhý době blíž nahoru než dolů. Je tohle to taky vzpruha, protože máte 11 bodů na Vary, ale 14 za sebou Zlín. Tak já už jsem to říkal minule tady to, když jsme naposled hráli extraligu na Kladně, tak jsme okolo Vánoc měli nějaký náskok, už se koukalo nahoru, teďka je pro nás hlavní úkol prostě udržet tu extraligu za každou cenu a nepustit tu kostičku, takže furt koukáme hlavně dolů, aby to, co přijde jakoby směrem nahoru, nás může jenom překvapit. Takže ten strašák tam takový pořád je. Tak mějme ho tam furt, ať nic nepoceníme a nedopadne to jak tehdy, že se spadne. A přijďte se, Láďo, jak ta loupež na Spartě chutná? No, tak my teďka jako jsme rádi za každý tři body, takže jako budeme spokojení. Zlín teďka ještě má o zápas míň nebo o dva, takže o jeden. Takže furt buďme pokorní a nohama na zemi. Teda se tam působili čím? Čím to, že prostě teď ta, říkal jste dvě výhry za sebou, ale teď ta bodová šňůra, ty zápasy jste bodovali, že aspoň jeden byl, tak tři výhry, Já trošku, tuším, na co vy narážíte, ale nic v tom nehledejte, prostě jsme si srovnali hlavy a makáme.